Na zdraví a vítejte u mého dnešního venkovního speciálu. Dneska jsem tady sám a jakoby s holkama, ale holky sobě běžely sklad, protože nechtěli být vidět na YouTube. Dneska je to takový speciální video skoky se Subaru. Já mám svoje Subaru, to jsem si koupil ve Zlíně. Tam někde jsme byli ubytováni. A tak jsem si ho koupil a mám ho tady sebou. Já jsem si ho neušpinil, ono už takhle bylo. Takže skoky se Subaru vám ukážu. Že teď bude, to budou největší bouračky. Pro něj dojdu. Teď ho pošlím tam. Tak, doufám, že mi z něj nic nepadlo. Pohoda. Dneska jsme se taky vrátili, teď koncem už utáhli. Takže těšte se do dnešní video. Možná ještě zítra večer vyjdou videa. Takže se možná pojedeme na žně. Zítra. S kamarádem, takže uvidíme, no tak doufám, že jo, natočím nějaký ty kombajny, co tam budou. A uvidíme, já vám když tak pak určitě dám večer vědět, jestli vyjdou videa na můj Facebook. Jako já napíšu na můj Facebook, tak doufám, že tam budete, no. Jo, sledujte fakt Facebook, budu tam psát dnes na YouTube video, zítra jakoby možná, jo, dnes v sobotu vyjdou videa na YouTube, takže sledujte určitě. Má dobrý? Mě natahovací bombác. Oh yeah. Tak se trošku projdem. Auto. Já nechtěl jsem, aby bylo najít. Starost tady odjíždí. Takže dáme si ještě asi poslední 2-3 skoky. Tak videjko ukončíme. Ups, padly nám dveře. Já mám kryt takový. Rally kryt do dveří. Tak asi to vezmu. Zavřeme dveře pro jistotu. Natáhnem ho. A pošlem. Bum. Takhle dopadlo. No, tak se rozhodl, že si dám ještě jeden skok. No, ukončíme to. Bum. Takže pro dnešek se s vámi loučím. A uvidíme se tedy u zítřejšího videa, kde vás vezmu s sebou. Takže zatím čus.